Ahoj, děti! Strana označená dítíní 4 je zakončená třetím cvičením. Vidím zde delší zadání, přesto vás požádám, abyste ho nejdříve nahlas přečetli sami. Počkám a bedlivě poslouchám. Slyším, že jste přečetli. Dej do oválu slova, která do vět nepatří, a napiš je. Na cvičení se připravíme pomocí tohoto interaktivního cvičení. Prosím, přečtěte větu a slovo které tam nepatří, mi řekněte, nebo mi ho ukažte. A chvíli počkám. A už ukazujete slovo. Máma, já ho dám pryč. A nyní přečteme tu větu bez toho slova. Květiny ve váze voní. Ano, takhle by to mělo znít. Další věta. Přečtěte potichu, řekněte mi, nebo ukažte slovo, které tam nepatří. Mhm. Ukazujete slovo strýc, pryč s ním, a přečteme větu. Hodiny hlasitě tíkají. Dobře, další. Už víte, co máte dělat? Táta a čteme. V domě žijí dvě rodiny. Ještě je tady něco. Mhm. Děti. Tak čteme, to je notísek Martiny. Tak a jsme připraveni. Takže nyní můžete přerušit video, samostatně vypracovat, ale pozor, ještě je tady otazník, na něj nezapomeňte. Tak se dejte do práce, samostatně, přerušené video. Výborně, máte hotovo. Ten otazník, řešili jste? Dobře. Takže řešení. Tentokrát to zvětšíme. A jdeme na to. Květiny ve váze máma voní. Slovo máma jste vypsali. M, A, M, A. Bez problému. Hodiny strýc hlasitě tikají, strýc jde pryč, s tr tvrdé i dlouhé c, por je většinou tvrdé i. V domě žijí táta dvě rodiny, táta ven, tady z té věty t a t a. To je notýsek dětí Martiny, děti jste vyndali, pozor, na opisování d, s háčkem t něké krátké i. Tak, takže tohle nebyl zase tak velký problém. To jste zvládli, byli jste dobře připraveni a teď ten otazník. Přečetli jste si. Jsou vypsaná slova, názvy osob nebo věcí. Takže zde máme vypsaná slova. Máma, strýc, táta, děti. A to jsou názvy osob. No a mohli bychom také říct, že vlastně to je dohromady ano, rodina, máma, táta, děti a příbuzenstvo. Tady je strýc, může tam být třeba i teta. Hele, rodina. R, O, D. Pozor, to se píše D, Něké krátké I, N. A. Rodina. Výborně, zvládli jste úplně fantastickým způsobem třetí cvičení. Děkuji.